Čau. Čau. Čau, je 28. prosince. Já jsem nejdýl nic nenatočil, protože jsem byl nemocnej, ale konečně mi dobře. Jsme v Krkonoších a dneska tady nádherně. Takže jedeme jezdit společně s Natálkou, která je koncový za kamerou. Čau. Děkujíc. Jedem. Jsem ready. Jezdit? Jedem. Jedem. Jdem na to. Dobrý? Já, jdem další. Další skok, mám z něj docela respekt. Jedem. Tak jo, tohle to bylo dnešní jezdí ve Vítkovicích. Byla to hrozná pecka. Jsem hrozně rád, že jsem se sem konečně podíval. Pak to stálo za to. A jestli jste v Krkonoších, tak dejte vědět, kam se máme jít zajezdit, nebo kdy budete jezdit vy. A třeba se vidíme někde na svahu. Nejkon už pojedeme na chatu a musíme vymyslet, kam půjdeme jezdit zítra. Super, všichni si stěžovali, že to je zmrzlý, ale já mám krásně nabrušeno, mě to drželo. On to nebylo zmrzlý, on to byl jenom led, prostá pecka. Nezabil jsem se, přežil jsem skoky, bedínky, což je u mě docela speciální na snowboardu. A já jsem nezmrzla. Permice za 310 pro studenty, sorry, next level. Krása, vyplatí se být student. Nejlepší position. Cheers. Jo. Yeah. Vypadně to byla fakt pecka, jsem překvapený z Vítkovic. Ještě, že mám chatu takový kousek. Se nevytahuj. Jdem zpátky na chatu. Už jsme unavený a musíme se stříhat dnešní video. Let's go! To je pro dnešek vše. Natálka se s váma rozloučí. Ahoj. A vidíme se příště. Dejte odběr, jestli vás to bavilo a tak. Znáte to. A čus.